Natálie si užívá tepla v Řecku na břehu moře a Livhane si naopak užívá zimy za polárním kruhem při výletu do sněhové krajiny na běžkách. Tenhle obrázek vznikl tak, že ve hře Můj bratr Mesiáš vyprávíme o tom, jak se na Zemi změnilo klima. Velmi se ochladilo, všichni lidé z Prahy se museli vystěhovat na jih, konkrétně Natálie se odstěhovala do Řecka. A v kontrastu k tomu nám sestry Haugenovy natočily videa, na kterých zabírají svůj výlet do Severských hor, kde si užívají krásy zimy a krásy sněhu. Ve hře Můj bratr Mesiáš se nějak jako ty postavy z masa a kostí, které tady vystupují, považují zimu za něco velmi hrozného a člověku nepřátelského. Zatímco právě v těch videích, v těch videosekvencích, které se pouští během hry, sestry Haugenovy představují zimu jako něco krásného.